Džus všichni, tady Draker. Dnes si budeme povídat o mé práci na animaci souboje Anakina a Obi-Wana v Lego podobě. Video bude rozděleno do různých částí. Nejdříve si popíšeme proces tvorby souboje a poté vám dám ukázku pracovního prostoru v animačním programu a přidávání vizuálních efektů v mém střihovém programu. Další část videa se bude zabývat našimi budoucími projekty, jako třeba další animace a tvorba na YouTube. Práce na animaci, která vedla k vytvoření souboje Anakina s Obi-Wanem, začala kolem května tohoto roku. Původně se mělo jednat o 2 až 3 minutovou animaci o příběhu Dartha Vadera, kde by se ukázaly klíčové momenty života Anakina Skywalkera. Nakonec jsme se ale se Sagem, pokud nevíte, mým spolupracovníkem na kanále, rozhodli animaci zkrátit na 20 sekund testování možností, co dokážeme. Pokud vás zajímá, jak daleko jsem byl k dokončení původní animace, byl jsem zhruba v půlce animování. Takže mám nějaké postavené sety a připravené minifigurky. Například jsem měl postavený a připravený můstek hvězdného destruktoru, balkon Anakinova domova, na kterém se večer baví s Qui-Gonem v epizodě 1, nebo část vesnice Tuskenu z epizody 2, kde Anakin našel svoji matku. Měl jsem připravené i různé další reálné Lego Star Wars sety, jako je Hvězda smrti. Mezi minifigurkami jsem měl připraveného Dartha Vadera, Qui-Gon Jinna, malého Anakina, Anakina z epizody 2 a pár imperiálních důstojníků. Choreografii souboje jsem vymýšlel v průběhu tvorby videa a snažil jsem se do duelu dát různé povědomé momenty z různých soubojů ze Star Wars filmů. Teď si shrneme chronologicky práci na animaci. Nejdříve se připravovaly a stavěly modely a figurky. Poté se přidávala figurkám kostra a začalo se přidávat okolí a láva. Lávu jsem vytvořil pomocí plochy s lava shaderem. Ze začátku jsem chtěl využít simulace, ale to by bylo moc náročné na délce renderování animace. Pak přišlo samotné animování a renderování animace. Nakonec přišlo finální editování, kdy jsem přidal zvukové efekty a přidal videu efekty světelného meče pomocí vizuálních efektů. Protože jsem se v době tvorby animace ještě učil základy Blenderu, to je program na animaci, který používáme, tak animace trvala déle na vytvoření. Teď vám ukážu, jak vypadal pracovní prostor Blenderu a jak vypadaly různé fáze animace. V Blenderu jsou různé pohledy na scénu, které sedí různým pracím na scéně. Teď se zrovna koukáme na základní Solid View scény. V tomto pohledu jsem animoval a skládal scénu. Potom jsem kontroloval, jestli vše funguje jak má v Render View, což je pohled, jak by vypadala scéna po renderování, ale můžete se podívat na celý set. Ve stříhacím programu HitFilm jsem pak dodal pár velmi malých vizuálních efektů, které animace ještě zlepšily. Ze zvukové stránky světelných mečů jsem použil zvukové efekty ze Star Wars filmů. Teď se pobavíme o tom, co budou další animační projekty a tvorba na kanále. Můžu vám prozradit to, že v tuto chvíli pracujeme na další Star Wars animaci, ke které testujeme vodní simulace a efekty Kylo Renova světelného meče. Se Sagem také plánujeme nějakou krátkou Star Wars sérii minutových scének z různých filmových epizod. Doufáme, že se vám video líbilo. Dáte like a budete ho sdílet svým přátelům. Také dejte odběr, aby vám neunikly naše další animace a nezapomeňte kliknout na zvoneček. Loučí se s vámi Draker.